nebývá Jerry. Jerry zajímá benzín. Benzín? Vyhodnocuje moje střelby? Co jsem se stal poručníkem? To vypadá na dost dlouhou kariéru. Fajn, tak už to vypadá. Je mi líto. Nedostatečné, ne. Tak jen počkejte chvíli. Já střílím tady každý týden celé poslední 3 měsíce. Jestli to do příštího pátku neudělám, budu sedět za stolem až do konce kariéry. Podívejte se na tenhle tady, vidíte? Tenhle zásah je přece na čáře. Je na čáře. Kdyby nastala kritická situace, kde byste musel mířit přesně, mohli by zemřít lidé. Na nápravu máte 4 dny. Přijďte zítra. No, vidím, že jsi dneska přistal. A nebo taky ne. Jde o úhel pohledu. Já myslím, že jste dorazil akorát. Kdo pak to je? Ed Digby, 36 let, možná se